Aha. A to nemá řidičák. Ty jsi úplnej nebyl. Miroslave Veránku. Počkej. Ale jede to dobře, ne? Protože tady to je v podstatě plácnuté, ale on mu nic víc nemůže, protože to je veřejný parkoviště, že jo? No právě, a vždycky jako všichni vědí o tom, že tady se prostě střelo auta, že jo? Počkej, bacha. To se ho všichni. To je úplnej idiot!